Vánoční stromek naděje se po roce opět objevil na několika místech našeho regionu. Iniciativa, která má za cíl splnit přání dětí z dětských domovů, se kromě konkrétních dárků soustředí i na sbírku, ze které se mohou pořídit i další dárky pod vánoční strom. Nápad vznikl ode mě, já jsem ho vlastně vymyslel. Domluvili jsme se s vrchní sestrou interního oddělení Luckou Raškovou a moc se nám tak líbil ten nápad, že jsme ho vlastně uskutečnili. To bylo minulý rok, pozvali jsme vlastně dětský domov Cheb a Horní Slavkov, uspořádali jsme jim i vánoční besídku, takže veřejnost mohla splnit tím dětem přání, který si přála, a na besídce jsme jim to předali. Letos teda jsme pozvali i dětský domov Cheb Horní Slavkov, Mariánské Lázně Aš, Stáňkov a Horšovský tým. Kromě podpory od zaměstnanců a zdravotnického týmu Sokolovské nemocnice, kde pan Kuklík pracuje, se akce setkala s odezvou i na Sokolovské radnici. Obrátili se i na město. Už v loňském roce jsme měli jakousi záštitu nad celou tou akcí a v letošním roce máme tu čest mít i přáníčka dětí fyzicky u sebe na vánočním stromečku. Jak se mohou lidé, kteří chtějí dětem pomoci, zapojit? To nejkrásnější, co by mohl udělat, je vzít si přáníčko, které každé to dítě tvořilo samo, kam si napsalo to svoje přání, a když si to přáníčko vezmete domů, můžete koupit ten dáreček, o které si dítě napsalo, a odnes ho posléze na internu Sokolovské nemocnice, anebo může poslat vlastně finanční obnos na transparentní účet, který je uveden na letáku. A jaká přání dětí z dětských domovů se objevují v letošním roce? Byl to třeba kufr, že si přáli, že jeli na dovolenou. Jsou to vlastně, děti si přejou něco do budoucna, takže jaké pomalý hrnec, něco, nějaká výbava vlastně do bytu. Pro děti vlastně auto na ovládání a tak dále. Letos si spíš přejí tak jako hrnečky, deky. Jsou tam i dražší ty dárky, ty jsou u nás teda v nemocnici v Sokolově, které se objednávají přes internet. Proto to bylo vlastně 2. listopadu, jsme ten stromek už vyzdobili. Kromě dárků pořízených podle přáníček dětí lze pomoci rovněž zasláním finančního příspěvku na k tomuto účelu zřízený transparentní účet. Číslo účtu 41 19 16 40 43 /0800. S veškerými dotazy k charitativní akci pořádané interním oddělením Sokolovské nemocnice se můžete obrátit na telefonní číslo 776 096 997 nebo na e-mail martin1.12@seznam.cz.